Ahoj, ahoj, tady je radar Petr Titin. Kdo jedete z Maraťáku, jakoby od Čpáru nahoru na Jižňák, tak bacha, tam si zatáčce, jak jsou ty dva pruhy nahoru, měřej. Jsou tam sklovaný lekšový a sakra. A už je stavě. No, tak já to pokládám zatím. No. No, můj Juno. A máte tam Bobíka? Jaké maso? Ano. Kuzici maso nebo víc? Ne, Bobíka, jestli máte. Jaké maso? Je to z Bobíka maso. Hobíke. Bobíka, no. Máte? Já tady jde na Kuzice, Vypišovi, Chovize, Kachana, Lipa. No. Pije. A my bychom chtěli... A když si Bobíka dovedeme s sebou, upravíte nám ho? No, můžu, no. Ale vy zatím opětná, ale potom 20 minut jen tady. A máme ho nějak vykoupat předtím? Máme ho, no. Pálivý nebo nepálivý? No já nevím, jestli to bude pálivý, on je takovej hubenej. A jak to bude dlouho trvat? 20 minut, no, tady. Za 20 minut tam uděláte Bobíka. No. Tak. Když dovolíte, já se toho některého síl, protože přečino byla chybná elektronka E13 z našeho podniku Katoda Olomouc. Přepojuje se k Omlově, je naša fabrika. Nechte si ty drby, pane. Haló! Co kdybyste si vystoupil? Zdravý vzduch vám neuškodí. Ale já strašně spěchám. Ven! Prosím. U telefonu anonym. Chci vám nahlásit, že tam máte bombu. Haló? Moment. Jo. Prosím. Tady anonym. Dobrý den. Dobrý den. Chci nahlásit, že tam máte bombu. Bombu. Komu to mám, prosím vás, říct? Jo, tak to vám neřeknu, já jsem spojovatelka. No a co mám dělat? To vás musím někde spojit. 461. A je to u nás v areálu na dvoře. A tam nepůjdu, spojte mě. Naschledanou. Mity Skola, dobrý den. Dobrý den, tady anonym. Chci vám nahlásit, že tam máte bombu. Já vás přepojím na kolegu nahoru, který tady, my to máme rozdělený, tu práci, který je tady k tomu fundovaný, jo? Jo. Ještě počkejte chvilku, tam to nikdo nebere, tak já vás zkusím dát na 460. Haló? No. Ještě vás zkusím dát jinam, ano? Moment. Tak oni jsou teda všichni služebně odjetí, ještě počkejte, kolega jeden byl tady dole, moment chvilinku. Jasně. Chvilinku, kolega už jde, jo? Jo, děkuju. Prosím. Anonym, dobrý den. Dobrý den. Chci vám nahlásit, že tam máte bombu. Naschledanou. Dobře poslouchejte, jaký nový tajemný zvuk nasazujeme dnes. Tak co, poznáváte? Jestli ano, na to se ptám už prvního posluchače, který se dovolal do vysílání regionu. Dobrý den, dobré dobrý odpoledne. Den. Kdo pak je u telefonu? Marie. Maruško, odkud jste se dovolala? Tady z domova. No to je jasný, že asi z domova voláte takhle z práce volat na soutěž, to by nebylo dobré pro zaměstnavatele, ale z jakého města nebo vesničky malebné našeho kraje? Ze Žďáru. Ze Žďáru, takže Maruško do Žďáru, co si myslíte, že by to asi tak mohlo být? A mohli by být tohle? Jako, jak to mám říct? No to nechám na vás, jak to pojmenujete. Jako, jako, víte? A, B, C, nebo D? Ne, ani E, F, G, H, I, K, nic takového tady nemám. Žádné nápovědy vám bohužel tentokrát nabídnout nemohu.
Je to o tom, že zkusíte, jestli to je to, či ono, a já vám řeknu, jestli to je správně, nebo ne. Tak zkuste něco tipnout. No tak třeba Cčko. Cčko, tak Cčko to skutečně nebylo ani za A. Ani za B. Maruško, nedá se nic dělat, zkuste zase soutěž někde jinde, anebo někdy jindy. Naslyšenou. Dobrá, na vlnách regionu další příjemné písničky. Zpívat Proč ta růže uvadá přichází Vladimír Myší. To nemusíte hlásit, to přece vidím. Klaxon trouhý. Bouřkou, když klesne tlak, tak to se mnou může. Tak je k moři zavřít hospodu a je. Tam jsem byl před loni, tam trpím prvý mama. Tak je jdou tater. Já nesnáším výšky. Tak výška mi je.